vlastně tu texturu, chuť a tak dále, nebo ten oheň se dost těžko reguluje, to asi víme. Takže jdeme sekcia 1, Katuška moja milá, a pozor, ještě teda, víte, tady ještě někdo z vás nebyli, tak bych vás chtěl jako představit tady ještě naši paní Martušku, která je profesionální kuchařka 50 roků, čiže porota byla odborná, dobré? Odporná byla chvilku, protože já jako předseda poroty jsem musel přistoupit k jednomu takovému opatření a jednoho nezodpovědného člena jsem vyřadil z poroty, protože nehodnotil profesionálně, ale subjektivně. Víte, když se hodnotí jídlo, tak vaše osobní pocity jdou pryč. To, že někdo řekne, že to je hnusný, pro mě není porotce. Dobře, vždycky tam je něco dobrýho a vždycky tam, takže šel pryč, byl vyhozen a vzali jsme z lidu odbornou, jak bych to řekl, veřejnou odbornou porotu, ještě ke všemu s puncem novináře, tam je teda objektivita zaručená 100% a to byla naša milá Katka. Takže to bylo jakože naše porota. A kde je ten hambář? Takže jdeme na to. Vařečka 1. Tak, jednu varešku získavajú dve družstva zo 14. A teda poprosím, aby sem prišiel zástupca družstva Maruniakovci Selce. Není, že by to bylo zlé, prostě mají jednu vařečku. Vidíte, mladý chlapec, až tady bude na 15., tak bude první. Budeme mať jednu varešku, idem ja, hej? Aby to bolo A mladý. ostatní nebudu. A rovnako jednu varešku získava aj družstvo s Balážou. Hubovica. Gratulujeme. Zapomněl jsem říct, že Baláže byla Hubovica a Selce byla Kulajda. Dobré? Velmi těžká disciplína, protože na Kulajdu, na to já jsem pes. Dobré? Vy jste si mysleli, že to budete mít jednoduchý, ale s Kulajdou jste si sakramensky naběhli, jo? Takže jdeme na 2 varešky. Dve varešky získavajú 3 družstvá. Najskôr zavolám zástupcu skokanov na lyžiach, teda skokani. Doskočili jste si pro 2 vařečky. Ty máš malé pivo. No, dve varešky získavajú aj 3 prasiatka. No furt nevěděli, jak se jmenují a pak mi zjistili, že to jsou 3 prasiatka. Toto je jedno z nich. Tady u 3 prasiátok já musím jakože říct jednu věc, že ono to jako bylo dobrý, jo, ale nebylo to nakyslo. Gratuluju. No a 2 varešky získava aj družstvo, ktoré sa volá Kyslé ksichty. A teraz uvidíte kyslík ksichty. Já vám musím něco říct, jo. To byl od začátku můj favorit. Protože dělali tekvicový prývarok a dušený hovězího mladýho býka. Bylo to dobrý, ale bylo to můj typ prývarku. Ale super to bylo, protože měli to fakt složitý a super to bylo. Děkujeme! Takže nemusíte mít kyselý ksichty, ale sladký. No a jdeme už teda jakože mezi úplně jakože jiná kategorie profíků, to už jsou 3 vařečky.
Áno, tak 3 varešky v tejto kategórii sme ocenili 5 družstiev, Vidíte? takže poprosíme Staré hory. Staré hory! Mladý kuchař ze Starých hor, děkujeme. Ďalej. A teraz Jardo. Já jsem ještě vlastně neřekl, Staré hory vařili liptovský strapkáč alias vrchářská kapusta, fazulovica. Tak. Ďakujeme. Teraz nám prišli, teraz prídu pre 3 varešky kuchári, ktorí chodili tu, neviem, možno ste aj videli v takých strašidelných maskách. Vyzerali ako také dve, Jardo povedal, že báby. Já jsem nevěděl, jak se to družstvo jmenuje, ale tak jsme to nazvali, že hezké baby. A v skutočnosti sa volali Barečka Boys, priechod, a jeden z nich bol starosta. Takže oni se vlastně genderově vyrovnali. Byli to chlapi, co vypadají jak ženský a dělali kulajdu. Ďalší, kto získal 3 varešky, tak to bola skupina, ktorá je zároveň aj skupina, folklórna skupina Priechoďan. Jak to mám? Jsem to najít tady. Ne, já to mám, počkejte, jak on se jmenuje. Jo, Priechoďan, Veselá kopa. Jo, folklor, Priechoďan, kulajda, další, nejtěžší disciplína, která dneska byla, bylo jich tady nejvíc. Ale gratuluju, super. Nalepit na kuchyň. Ešte tu máme dve družstva, ktoré získavajú 3 varešky a jedným z nich je družstvo Klub seniorov Selce. Moje tetušky, které dělali plůzka na kyslou. A já vám musím něco říct, na začátku jsem mě jakože se snažil ovlivnit, aby tam dali kopr, no nenechali se ovlivnit, protože 150 rokov mají starý recept, ale aby mi jakože zavřeli hubu, tak mi ten kopr dali bokem. Gratuluju! Samozřejmě, že se vám podepíšu na tričko. Aj odfočí. Dobre, ešte tu máme jedno družstvo, ktoré získava 3 varešky. A to je družstvo, ktoré sa volá Veselá kopa. Veselá kopa dělala vrchářskou fazulu. Velmi sympatické, veselé ženy. Ale strašně veselé. Oni kdyby byli mladé, tak jsou úplně nejveselější. Počte okolo 5, tam boli 2, 8 minus 15. To je jedno. Vidíte, jak jsou veselí. To je prča. Neviem, my sme spokojní len s tým, čo je. To pojď! My sme prišli sa len zabaviť. On si rozmyslieť trošku. Áno, Brezal, vyskúšal Brezal, potom sa skupil. Malý pivo. No a jdeme teda už na kategorii, že už jakože fakt ostrá. A to jsou 4 lyžice. Varešky. Lyžičky, varešky, to je jedno. 4 varešky alebo 4 lyžičky získavajú 2 družstvá a prvým z nich je skupina alebo družstvo Prčovci z Priechoda. A varili kapustnicu a že velmi dobrou teda, musím říct. Vidíte, mladí zástupci budují kariéru tady, v Priechodě. Tak, super! Hej, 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 hej! Máme teda ešte jedno družstvo, ktoré získava 4 varešky a potom už pôjdeme na tých najlepších.
I keď všetci boli Všichni boli najlepší. Všetci boli Tak bych to nedělal. A musím povedať, že to naozaj mali veľmi ťažké. To hej. Mali, Ale pak jsme vyloučili toho a pak už to bylo v pohodě. bolo. Ale nie, musím sa zastať Doda, že on mal dnes toho naozaj tak veľa, že keď ho Jardo vylúčil z poroty, že chod si riešiť ďalšie veci, lebo stále nestíhal, tak si myslím, že Dodo bol celý šťastný. Ještě stále je. A ešte stále je. Dobre, čiže 4 varešky získava aj družstvo z Rakitoviec. Vrchářská fazula. Vrchářská fazula je tady nějaká oblíbená, ne? U vás. Ale tady byla dobrá. Zase chlapi, mladí. Děkujeme. Neviem ešte. Jdeme na to. Teď. A já vám řeknu, kde byl rozdíl mezi těma 4 a 5, hej? V jednej vareške. Ty vole. Dobrý. Ale dost tam zahrálo aj prezentácia. A to je pro vás, pre všetkých do budoucna. Velmi pěkně rozprávám po slovensky, áno. Abyste si dali i záležet trošku na tom, jak to odprezentujete, protože tím vlastně aj trošku zvyšujete tu kulturu toho jedení. Dobré? Takže jdeme na to. Teď. 5 varešiek získava družstvo Ještě počkej chvilku, ještě počkej. Oprezovej. Kde jsou ty chlapci? Pozor, trošku voda do viny. Ešte sú to... Ani okoštovať nedáte, Když nevieme jsme na ani, někoho čo ste zapomněli, varili. tak sorry. Ale ještě ne, ještě máme tady. Áno. 5 varešiek získava, oni to už vedia. Jo, jak to vědíš? Určite vedel, 14. Fakt? Áno. Dobre, Varo. Takže družstvo, ktoré sa volá Čížike a sú teda A dělali bujačky na kyslo. Bujačky na kyslo. Děkujeme. Chceme vedieť. A teď přijde ten absolutní vítěz. Já k tomu povím jediný, prezentace, chuť, zpracování, nápad, například, a teď už to vlastně budou vědět, že jo, když řeknu, že dělali harulju, ale byla v ní i kyslá kapusta, která ji tak jakoby úplně osvěžila. A absolutní vítěz jsou teda chlapci z Podbrezovej. Ale jak říkám, asi bych nechtěl proti nim stát, nebo to jsou nějaký poloprofíci už. No a teďkonc bychom ještě měli všichni vysoce pěkně, Dodo, pojď sem ke mně, zatleskat a poděkovat tady tomu člověkovi. Jestli to nevíte, tak je to ředitel. Vášnivý archeolog, tak našel mi manželku. A jak se to stalo, že jsem se sem dostal, tak on mě tak dlouho odpravoval, až jsem sem přijel. To bylo strašný. Takže děkujeme, Dodo. Myslím, že to je parádní a že to není poslední ročník, který tady máte u vás v Priechodě. A budu rád, když budu součástí dalšího ročníku. Díky, mějte se krásně. Čo to máme?
Kyslo?